Čas letí. Příští týden už tady budu 2 měsíce, tak je na čase udělat další vlog třeba. Co se tady stalo novýho? Začneme školou. Škola teda každý týden, 4 dny v týdnu, většinou máme 2 až 3 hodiny. Zápřah celkově je teda asi trošku nižší, než máme doma na univerzitě. Máme tuším 6 předmětů, většina se týká mezinárodního obchodu, takže jsou tady mezinárodní obchodní operace, je tady mezinárodní financování, je tady předmět na čínskou kulturu, samozřejmě čínština, dál asi nejzajímavější předmět čínská ekonomika, finanční systém a poslední je obchodní jednání. Krom toho minule jsem skončil vlog tím, že si musím najít posilovnu, to se povedlo, chodím 3krát týdně, 2krát týdně si chodíme pinknout badminton, což teda stojí za to, protože tělocvična je sice velká jako blázen, ale hraje tam snad celá Čína přes jenom pár sítí. Co je úplně nejlepší, je, že tady člověk poznal hodně lidí, takže jsou tady holky z Anglie, přímo spolužáci, co mají stejný obor jako já, tak jedna holčina je z Holandska, druhý kluk je teda Čech. Dále tady Rus, který s náma nikam nechodí, Korejka, Mongolky, Švédky, který jsme ještě neviděli a tak dále, ale poznali jsme i lidi z další univerzity, takže je tady co dělat a většina našich večerních aktivit se tak týká kolem různých večeří, kde spolu většinou vaříme buď každý naší nějakou lokální kuchyni, nebo děláme nějaký čínský speciality společně, takže nedávno jsme dělali třeba úplně výborný knedlíčky. Když nevaříme tady na koleji, tak vymetáme často restaurace, jíst tady není úplně drahý, takže už jsme si našli pár oblíbených v okolí, pár oblíbených v centru, včetně již zmiňovaného barbecue grillu v korejském stylu, který je na 2 hodiny je člověk, co sní, to sní a může si to sám připravit u stolu, což je super. No a když zrovna nejíme, tak taky občas pijeme, takže aby to mělo trošku šťávu, tak jsme sem trošku představili beer pong, což většina studentů asi bude znát. Asii to nikdo neznal, takže další dobrý důvod dát si pivko. Bohužel, když jsme to sem zavedli, tak mezinárodní tým prohrál a vyhrál tým Číny, takže trošku ostuda a příště to musíme nahradit. No tohle je souhrn takových těch běžných dní tady v Tínanu a na kampusu, ale co ty míň běžný dny, tak ze všeho nejdřív asi 3. hodinu právě na té čínském finančním systému a ekonomice, tak nás paní profesorka vzala do televizního studia, což bylo hodně zajímavý, šlo o nějakou zábavnou soutěž, samozřejmě jsme nerozuměli skoro nic, ale bylo to celkem zajímavý a člověk si navíc připadal jako větší celebrita než moderátoři, protože jsme se tam museli vyfotit snad s každým, kdo se tam přišel podívat, ale zážitek velký samozřejmě. Princip soutěže jsme pochopili o tom, že tam byly nějaký 3 místní celebrity, který tam tak trošku vytvořili a jednotliví soutěžící, kteří buď mohli vyhrát nějakou televizi, kde to bylo na dálku, že kameraman přišel k nim do bytu a museli odpovědět na nějakou otázku nebo udělat nějakou šaškárnu, a nebo to bylo přímo ve studiu, kde museli předvést nějakou scénku a pak si mohli navážit cen tak, že si sedli na velkou váhu a na druhém rameni té váhy tak mohli naskládat všechny možné ceny, které si chtějí odnést, ale nesměly ty ceny být ve větší celkové váze než soutěžící, takže to bylo trošku netradiční odměna určitě. No a co dál? Snažíme se docela výletnit. Příští týden jedeme, respektive tento týden jedeme do města Qingdao, kde je asi největší pivovar v okolí a je to město u moře, takže se těšíme i na nějakou kuchyni plnou mořských plodů a samozřejmě všelijaké pamětihodnosti. Nedávno jsme byli na hoře 1000 Budhů přímo tady v Tínanu, což byla super akce. Byly teda prázdniny, takže hlava na hlavě, a i když výhled stál za to, tak asi takhle vypadá odvrácená strana měsíce. Poznali jsme na tom výletě
spoustu studentů z dalších univerzit tady, mezinárodních studentů, takže Brity, pár Mexičanů a tak dál. Stálo to rozhodně za to. Ta hora 1000 bodů se tak jmenuje, protože má jeskyni, kde právě jsou miniatury budhů všude možně po zdech. A zároveň jeden velký tlusťoučký Buddha tak si sedí na zlatém podstavci na severní straně hory. No a co bylo asi nejzajímavější výlet zatím tady z Tinanu, tak byl teďka o víkendu posledním, a to do údolí červených listů, čínsky Hungyeku. A červených listů se to jmenuje, protože na podzim všechny stromy v tom údolí mají červené listy a vypadá to fakt krásně. O to jsme teda teďka přišli, ale svoje kouzlo to v ničem nestratilo. Byli jsme celá zahraniční parta a opravdu byla to taková oáza klidu proti Tinanu, kde je přece jenom furt dost smogu, furt dost hluku, furt dost lidí, tak tohle byla prima změna. No a teďka se můžete podívat na krátký sestřih videí, co všechno jsme tam viděli, kromě již zobrazených fotek. Hi Valencia. No, tak asi tak to vypadalo. Příště já se vám přihlásím od někud zvenku, ať vy furt nemusíte čumět na bordel v pokoji. No a to je asi moc zatím ode mě všechno. Dávejte na sebe bacha, bando, a příště zase na viděnou. Ahoj.